Můj nový tým se skládá hlavně teda asi z kouče, novýho trenéra, který je vlastně Ital, je to Daniel Hans Farner, který trénoval třeba například Patrika Thalera nebo Urse Imbodena a takovýhle jako dobrý slalomáře hlavně. Pak vlastně mám taky novýho člena v realizačním týmu, což je můj servisák Matyáš Meziva, taky vlastně bývalý poměrně úspěšný sjezdář, takže ten se mi teďka stará hlavně o materiál. A protože to vlastně je první rok, co spolu nějakým způsobem spolupracujeme, tak tam jsou nějaký určitý i technické prvky pro mě nových, na kterých se snažíme pracovat, takže vlastně z začátku to bylo spousta dní na sněhu, který jsme věnovali vlastně nějakým cvičením na lyžích a správnímu vlastně tomu mýmu postavení. Takže opravdu hodně jsme drillovali vlastně techniku ve volné jízdě a pak jsme přecházeli postupně do těch malých vlastně takových těch vajglíkách nebo těch malých tyčí. A vlastně nějak postupně to přecházelo v ty velké brány, v ty normální. Myslím si, že oproti třeba loňsku nebo těm předešlým sezónám těch dní na sněhu vlastně jsme přes léto absolvovali poměrně hodně, takže to bylo celkem i náročný vlastně z tohohle pohledu pro mě. Samozřejmě mě to bavilo, ale jako opravdu jsme tomu věnovali hodně času. A taky jsem se hodně zaměřil na kondičku, kdy vlastně jsme odtrénovali si myslím super, super leto s Petrem Klofáčem, který vlastně je osobní trenér pod hlavičkou Pepe Anderleho a měl jsem tam super sparring vlastně Ondru Nestrašila, který mu se teďka daří v NHL, takže doufám, že se mi bude podobně dařit i na lyžích. Hlavní disciplínou zůstává u mě vlastně slalom a obří slalom, takže spíš se specializuju na technické disciplíny s tím, že co se vlastně kombinací nějakých rychlostních disciplín týče, tak uvidíme v průběhu sezóny, ale rozhodně to není moje priorita. Vlastně teďka, když budeme v Americe, tak se podívám na tu sjezdovou trať do kombinace na mistrovství světa, jestli pro mě nebude třeba nějak to zbytečné riziko to absolvovat. Samozřejmě bych si nějakou kombinaci sjet chtěl, protože to je i pro mě taková srdeční záležitost z toho pohledu, že mě to jako baví. A co se cílů týče do té nadcházející sezony, tak je to prostě takový to klasický, no, co nejčastěji zbodovat ve světovém poháru. Pokud sice je vodu samozřejmě dobrý umístění v evropském poháru, ale to není zase taková priorita, ale samozřejmě si když nějaký evropský pohár pojedu, tak tam proniknout třeba do desítky na bednu a ve Svěťáku co nejčastěji zbodovat a pokud možno, samozřejmě to by bylo úplně úžasné, kdyby se mi podařilo na konci sezóny být v tom celkovém pořadí do 30. místa, ať už ve slalomu nebo v obřím slalomu. Vlastně v obřím slalomu ta moje pozice je trošku lepší než ve slalomu, takže tam by to možná i mohlo být jednodušší, uvidíme, ale rozhodně se na to těším a jsem zvědavý, sám na sebe teda.